To rozžvejte a jako... No jasně, no. Tak... No. A říkám, opravdu, když začnu plnout, a balonina, nádhera. Ne, to začíná tady Pepa Soldou. Jo, přijde Oldřich. No, oni si každou farci. No, vidíš, to by bylo teplo a my jsme mohli udělat plecko. To zas bude nával, víš? To nebude tačí důvr. Co, aspoň si člověk okrape. Cukr je tady ještě žičky ti dám. Děkuju. Já jsem otevřel tady ty vrata, ale každý už ví, že mají tady tudy. No ale krása. Na něj, no, vyrostli.